Aj. Nekecej. Nazdárek lidi. Čus. Vítejte u dalšího videa. Jsme teďka s Ondrou v Brně. Vytáhli jsme naše street trialový kola a nastává chvíle, kdy Ondra dostane nakopáno do zadku. Jasně. Každopádně, novinky jsou takové, že před dnem a půl jsme spustili náš e-shop, kde byla možnost si koupit tričko Bike O'Clock. Za den a půl, přátelé, jsou vyprodány pánské velikosti. Všecky. Všecky. Takže strašně moc děkujem vám, kteří jste si tričko objednali. Do Vánoc to snad stihneme odeslat, nebo už jsou odeslany, ale pošta to snad stihne dopravit. Tak, tak. A my v podstatě začínáme makat na další edici triček a dalších věcí Bike O'Clock, takže se rozhodně těšte. A na koho se nedostalo, tak? Tak se dostane za pár týdnů. Nejpozdějc. Tak, dnešní díl bude jaký? No, dneska máme vymyšlenou, podle mě úplně skvělou soutěž. Bude to klasický zase battle mezi mnou a Damianem. Ale vymysleli jsme si takovej styl pravidel, který je podle mě hodně zajímavý. Máme vždycky nějaký spot, určíme si 4 triky, já 2, Damian 2. Budeme je muset odjet, aniž bychom spadli z kola nebo sundali nohu z pedálu, a budeme za to sbírat body. Takže za každý odjetej trik máme jeden bod, jakmile šlápnu na zem, končím. Pořadí triku si můžeme vybrat, to znamená, začnu třeba tím lehčím, abych měl jistotu, že nasbírám nějaký body, a ten nejtěžší trik třeba nechám nakonec. A to už bude záležet na taktice. Pravidla jsou jednoduchý, já si myslím, že můžeme začít. Yeah. Tak našli jsme takovýhle spotík, Ondra si vybírá první dva triky v první léně. Přesně tak, dám jeden lehčí, jeden maličko těžší, ten první bude výskok tady na tu zítku, sjet dolů a 3-6 přes přední, okay. To je první. Easy. A druhý náskok tady nahoru a tire tap dolů. Není to zas tak těžký trik, ale ta vejška už je docela solidní, takže to bude na srdíčko. Jaký jsou tvý dva triky? A moje dva triky jsou vyskočit na tu zítku a vjet nahoru. Uh-huh. A potom nakombinovat do té jízdy vlastně výskok na zítku a foot jam tail whip dolů. OK. Sleduj, jak to tam nadiktuju. Uno. Cože? Jako jeden bod? Do prdele. Mám trošku pocit, že jsem prohrál válku už na začátku. Co se dá dělat? Budu bojovat dál. Jako nenasadil jsem, kámo, laťku moc vysoko, na to se asi nemusíš ani rozhejbávat, jako abys dal bod. Sleduj ten styl, jo, aj. Ej. Hm. Druhej. Nic. Ale jako 3 body, no. Takže skóre 3-1. Bohužel. A druhá runda na tomhle spotu. A moje dva triky jsou vyskočit semka na zadní kolo, udržet to na zadním. Po zadním vyskákat nahoru po té šikmině. No. Potom druhý trik. Druhý trik je vyskočit na tu zadní zítku. No. Rozjet se nahoru. No. A Eliup 108 jde do trávy. OK, to bude zajímavý. Já se budu muset trošku zasnažit a zariskovat, protože jestli chci dohnat ten náskok, tak budu muset přitvrdit. Takže tady. Do předku na zadní, otočka o 9, skok do manuálu. Uh-oh. A z manuálu 108 jde. Je povolený beach crank. A druhý, oh, yeah. A druhý trik, foot jam whip tady z té zdi. A proč jako? Proč ne? Dobrý, jo, tak já tady budu bojovat o jeden bod asi.
Ne! Jo, druhý bod. Třetí bod stylovka. Já už normálně nemůžu. A to nekouřím, nepiju, nefotuju. Stejně nemůžu. Aj. Shit. Tak tři, no. Tři bodičky. Sakra. Ondra není spokojen se svým výsledkem a v rámci... Mám sice tři body, to už asi nevylepším, ale tady tu věc musím dát. Yeah. Nice. Je to tam. Sice bez bodu, ale je to tam. Pau. Yep. Technička. A ty vole, dobře. Je. Myslíš jako, že tam nešlo vidět, že ti to spadlo, jo? Dva body. Jako možná jsem jí rád, protože kdyby se mi to náhodou povedlo, tak bych musel jít na ten food jam a do toho bych se nerad pouštěl. Tak jo, stáhl jsem bod. Ondra 3 body a 2. Je. Next spot, bite. Yo man. Tak co, vymyslel jsi něco? Jo, první lehčí nahoru na tu bednu a 108 dolů. Easy. Ona vůbec neklouže, že? No, jako... Vůbec. Super, lehčí. Lehčí, za to velice příjemná. A druhá, úplně odzadu, manuálem do té první bedny, držet v manuálu, druhá bedna, manuálu, třetí bedna, manuál. Ne. Takže... Longest manual ever. Co přidáš ty na kole? Já přidávám věc, kterou nikdy nedám, a to je manuál do 180. Manuál do 108. Nevím, proč mě přijde, ani na zemi třeba. Nevím, proč mě přijde, že si normálně hážeš klacky pod nohy. Ale... Já taky to nechápu. Prostě. A druhá věc? A další věc, uděláme teleport. Další trik je, přestan to štokrle, dát no. Manuál. Manuálem dojet k této věci, která je brutálně navoskovaná, mokrá a klouže jak čert. A vyskočit na ní obouma kolama. Se skočit dolů. To bude taková jedovka. Tak jo. I'm a Duncan Shaw, motherfucker. Jop. Tak kolik? Pan měl velký oči. Kolik sudí? Já ti beru tam ten výtvor, že jsi to dal, takže 4 body. 4 body. 4 body, no. Jedu. Tady. Tak tam zvonili milimetry. Nekecej. Nekecej. Tak jo, dva body. Sakra. Tři dohromady. Bacha vyhazuje. Čtyři body. A poslední. Skoro, ale stejně jak já, 4, 4, 4. Další série v tomhletom Magnificent skateparku. Další série na brutálně uklouzaném skateparku je jasná. A teďka použiju tvůj trik. Takže první věc, opřít se tady o tu zeď,
do backwards manuálu. O 92 vystočit na bednu a takovým odskokem přes přední dozadu dolů. Mm-hmm. Druhý můj trik, tvůj oblíbený kámo, je tam na té velké bedně 108 de fast play. Yes. Super pecka hit paráda. Těším se. Chceš vidět moje triky, kterýma opepřím tuhletu jízdu? Mám trošku strach, ale říkej. Tuhle tu lavku manuál do bar spinu. Ne, dělám si. Ne, já na tebe budu hodnej. OK. A můžeš dát dolů jakýkoliv trik. Může to být jakýkoliv trik prostě z manuálu dolů. Docela mě spadl kámen ze srdce. A potom, jelikož bych rád tě opět viděl v akci s protáčením řidítek, tak jenom obyčejný nosepick do bedny, backwards manuál a z toho bar spin. Já už jsem myslel, že budeš na mě hodnej, ale nejseš. Není nic příjemného. Myslíš, že tvůj fast plan na té bedně bude taky brusleníčko trošku. Nervíčky? Nervíčky. To tak, když začínáš nejhorším. Já to chci mět z krku. Pojď. Uznávám. Ty jsi to neviděl. Uznávám tu nohu. A cením. Jo, tak to je hodně nepříjemný. To jo. Říkal jsi jakýkoliv. Taká šapiťárna. Jako musím uznat, že tahle serka je fakt hodně bídná, no. Ale já jedu na body. Ne na styl. Tak to nebylo moc reprezentativní. Jak to dřel úplně. Hele. Bářeno neklaplo. Tři body jsou tři body. Uznáš mě ho? Já ho uznávám jako. Tyhle, za snahu jsem dostal boda. Sice jako odšlápnutý, ale hele, v téhleté zimě doufám, že diváci ocení ten chlad, který jde z toho ledového kluziště. Tady je strašná kláda a mokro a všechno, takže já ti to uznávám. Yes! Tři body! Vítězná série právě teď živě televizi. No nevím. What? Dobře, uznávám, trošku lepší trik to byl, než můj pedalink. To je samý báro. Dva body. Teď nesmíš. Ty vole. Odšlápnu to. Tududum. Remíza. Jsi měl vítězství normálně na dlaní jako. A takhle jsi ho pustil. Normálně. Takhle jsi ho pustil. Mám pro tebe deal. Jaký? Jelikož je to remíza a ty jsi byl na mě tak hodnej a uznal mě odšlápnutý báro, tak čekáš, že teď řeknu, že jsi vyhrál, ale to neřeknu, Řeknu to, že budu mít dva pokusy a když do těch dvou pokusů odjedu to báro z backwards manuálu, tak jsem vyhrál, když to do dvou pokusů neodjedu, tak jsi vyhrál ty. Bereš? Počkej, já musím... já to musím přepočítat. Musím propočítat šance, procentuální úspěšnost tvojí. Tak dobře, tak jeden pokus. Jeden? No. Já bych ti uznal i ty dva, ale když jeden, tak jeden pokus. Jeden pokus. Sakra. Jeden pokus, když odjedeš. Nejsem moc dobrý manažer. Dám vám to za 20 tisíc. Já bych to koupil i za 30, ale tak když jinak nedá. Takže jeden pokus, no speak do backwards manuálu, do bar spinu. Jo. Když ho dáš čistě, to znamená... Bez odšlápnutí. Tak jsi vyhrál dnešní challenge, když to nedáš, tak jsem vyhrál já. A dostávám trick stop. Jo. Takže přátelé, historický okamžik za malou chvíli přichází. Tohle to nebude zadarmo. Ondra musí odjet na poprvé backwards manuál do bára.
Když nedá, tak vyhraju. To já to dám. Když dá. Uvidíš, jak já umím jezdit pod tlakem. To jsem viděl ve finále Československo má talent, jak umíš jezdit pod tlakem, kamaráde. Jo! Jo! Nebylo to sice stylový, ale bylo to čistý, vole! Jo! Jo! A tailby, zbali ho! Yes! And the winner is... Hej, tak jako chápeš to, ale... Chápu, no. Ty to zkoušíš, většině to zkoušíš, vždycky třeba 80 pokusů nic, vždycky noha, toto, no, no. Ty to tady flákne. Já jsem hlavně myslel, že ani... Je, se ani neodrazí. No, ty jsi to musel tam pak lovit. No, tak jako je fakt, že, je fakt, že jsem to jako urval na silu, jak se říká, ale vyplatilo se. Tak jo. Bohužel musím prostě uznat, sázka byla sázka a Ondra vyhrává dnešní challenge. A já dostávám teda asi trick stop. Yes, já jdu vím. Ping, ping. Takže já zadávám Damianovi trick stop a... Trick stop zní, že budeš kámo muset, protože tam na minulým spotu Damianovi moc nešlo seskakovat z překážky dolů do manuálu, tak mu dám takový kombíčko, že si najde dvě stejně vysoké překážky, třeba 5 metrů od sebe a pojedeš z jedné překážky do manuálu seskok a z toho manuálu výskok na tu druhou stejně vysokou překážku. A obě dvě ty překážky musí být vyšší než 4 palety, aby to nejezdil na patníku. Fok! 4 palety to je kolik? To je... To je takové 60-70. To bych mohl dát. No, jsou zvědavý. Já je pravda, že s těma manuálama bojuju a nejsem furt schopnej je vyladit, takže... Těším já se to se. Naučím a pak tě vyškolím v tvé silné disciplíně, kterou je manuál. Hele, na to, že ty teploty byly docela nízko, tak sluníčko nás trošku hřálo chvíli, ale pak začala být stejně kosa. Přesně. Nicméně, nezapomínejte trénovat i přes zimu, protože... My budeme. Jak sami uvidíte, my prostě do toho budeme šlapat furt a taky jezděte, protože prostě vždycky se to dá hecnout a vyrazit, jo? Přesně tak. Zima, nezima. Tak jo. Pokud se vám video líbilo, odebírejte náš YouTube kanál, hažte komenty, posílejte nás vpřed. A my se s váma loučíme, zdarec. Oh. Shit!